Takže ahoj, tohle video je o tom, jak naučit psa skákat přes tady tu překážku. Tak, co budete potřebovat? Takže budete potřebovat 2 knížky neboli nějaké předměty na opření této tyčky. Další, co budeme potřebovat, bude nějaký pamlsek, který má váš pejsek rád neboli ráda. Já mám holčičku, jmenuje se Betinka, takže vám představím. Tady je Betinka. Takže budete potřebovat tu kostičku a prostě si ji postavíte před tady tu tyčku. Takže když si ji dáte tady za tyčku, tak, zůstaň. Tak, a řeknete prostě povel, hop, pojď Betty, hop, honem, Betty, hop, šikovná, pojď zpátky. Tak, a pak musíte toho pejska pochválit a říct hodný, prostě udělat povel, hop, prostě kety. A dáte prostě nějakou tu pamlsku, takže. Tak, Betty, pojď, happy, hop, hodná, šikovná, no vidíš, ty jsi šikovná, no. Tak, pojď, happy, hop, Betty, hop, no šikovná, no vidíš, šikovná, hop, happy, hop, pojď, Betty, hop, no šikovná, hop, Betty, no šikovná. A když to váš pejsek se nemůže naučit nebo má strach to přeskočit, tak prostě dáte ten pamlsek na zem před tu překážku a prostě ho vezmete a uděláte, řeknete hop, šikovná a prostě ho pochválíte. A znova. Tak, zase hop, šikovná. A nebo třeba takhle dáte ty přední tlapky, tak a třeba budete ho nějak lákat. Hop, Betty, hop, Betty, hop, a prostě nějak přeskočí. Když se blbě skáče, jo. No, teď se nám to složilo. Tak jo, takže to bude všechno. Těším se na další video. Takže lajkujte, dávajte odběry, komentujte, prostě všechno. Tak jo, ahoj!